Ty já tady mám nějaký hnusně barevný kolo. Bum. Čau. Nazdár. Vítejte u dalšího jakoby bikerského videa. Od Lamy. Pro Lamy. Na kole. Onko, proč nejsi vidět? Protože jsi tam ty. Aha. Ty se mě nezeptáš, co dělám? Co děláš? Onko, to samý, na co se mě bude ptát za chvíli. Měním pedále. Proč měním pedále? To si dozvíte za chvilku. Rovnou, dřív než si řekneme, co to je za pedále a proč je měním, tak si můžeme říct první nevýhodu, že nikde jsme na nich jako dva lidi nenašli. Nenašli označení L a P, teda L a R. No to podle závitu za chvilku člověk pozná, že jo, ale možná to vlastně člověk pozná dřív, než nejde to R a L. A nejste jenom slepí? Ne, tak tam není. No, no nic, jsme na Zadově, což poznáte podle toho, jak je tady zase krásně prázdno. Nikdo. Nikde. Krásný. A my až doměníme pedále, tak... Jedem drandit. Co zase děláš? Ty se nezeptáš, co dělám? Co děláš? Co to zase děláš, Honzí? Honko, máme nový pedále. Až je oblíbená značka Sixpack, no. Carbon. Carbonový pedále, oni teda nejsou čistě carbonový, ono to je nějaká směs polyamidu. To je podvod. Jo, polyamidu s tím, s carbonem. Jsou strašně lehoučký, ani. Okay. 150 gramů jeden. 60, co takovýho. Dobrý to, tenký, tak to zkusíme. Proto dávám takovýhle mintový. Žebáky. Žebáky. Tak to zkusit. Mám to zkusit. Dělej, hej. Ty já tady mám nějaký hnusně barevný kolo. Ty vole, neštěluj mi to tam. Já ti to vrátím. No ty vole. Ale tobě zabírá přední brzda dřív než zadní, vole. Já brzdím hlavně přední, že? No to v pohodě, ale já potřebuji, aby nejdřív zabrala ta zadní, jinak půjdu vždycky přes řídítka. Jeď na španělským ptáčkovi. Jáš prdel, ty vole. Tak hoši, Petr prý, ty vole, máš zase nízko střed. To jsem zvědavá, to jsi vyměnili kola. Máš zase úzký řídítka? Kde to má přihazovačku, ale? To nemá. Aha. Proto nejezdíš do kopce nikdy. Ty malé dílo uklouzla mě taky za tebou. Jo, takže tenhle díl má být o tom, co je novýho na Zadově a jaký jsou nový pedále karbonový Sixpack. A místo toho, to jsem o pedálech asi nic neřeknu, protože jsem úplně na jiném kole. Někdo tady dostal nápad, že sám vyměnit kola. Ty ale máte hezky předkoplou tu bydli, hele. To je pecička. Já tam nějak strašně nízko ten Honzík na tom kole. A Petr jede teda na mým španělským ptáčkovi, že ono ode mě chce koupit. No jo, ale to je to pěkně. Říkala jsem teda, že tady v životě nechce jít na mokra. Tady byste si mysleli, tak ano, je to mokrý. No to chápu, že na tomhle kole, vole, sjede si jezdy a vytočí zatáčky. Teď to je zadarmo ten tork. Teda dost mu to jako kope. To já to mám trošku... jako nastavený ty odskoky jako příjemnějíc, jako pomalejší teda. Mě to dost mlátí, ale je to příjemný, ta předkoplá vidle. To je dobré. Ale to je dobrý, jako... jako na mě už tu vidlici má teda předkoplou hodně. To už je fakt jako píčovina. Ale je to fakt super obratný, jo. Tak to vytočil parádě na něm. Jako prd. Akorát to nemá přihazovačku, takže nevyjdu tenhle kopec. A jak je na tom ty mixečku, jak makám, jak najednou. No, ahoj, to jsem v prdeli na tomhle. Je to mladí do prdele, to sedlo, jak je vysoko. Mám pocit, jak kdyby ty mixečkový závodníci, jak se nedávají ty sedle dolů. To jsou Péťovi dojmy. Jsem úplně zapomněl, jak je ta mechanická přihazovačka hrozně pomalá, tyjo. Ale
Tak jaký on tracker? Nemáš mi takový koule, vole. Ty vole, všechna čest, co na tomhle si jedeš teda. Protože to je fakt jako... To je monstrózní kolo. Na tom si jezdí kutí nám asi jako mezeru, aby uvidíme, jestli se pomotáš s tímhle kolem okolo toho stromu jako já vždycky. No nic, ale tak tohle je modrý trail. To asi poznali. Pedále, sixpack. Drží trošku hůř než ty one-up. Což ale teda je pravda, že jsou podle mě pedály, které na tom trhu prostě má jako nejlepší grip za mě. Ale vlastně drží jako jakýkoliv jiný super dobrý pedále. Jsou teda super lehoučky, relativně úzký. A jako jo, dobrý pedály. Tak tady je základ si najet, dobře. Jsem kde se něco pění, já nechápu. Na takovýhle věci na to jako soustředí. Ale prostě to jeho kolo, tady já fakt jako ovládám. To moje kolo je tady vždycky dole se roztancuje neovladatelně. Jste vytočil úplně v pohodě tyho teďkom. No, takže jsme si dali modrý trail na, kde to jsme, na Zadově. A řekněme si, že je to tady vlastně úplně bez změny. Není extra udržovaný, ale je to endurko. Je to tady prázdný, bez lidí. Tamhle je občerstveníčko, pivíčko, při čekání na lano si dáte. Lano jezdí co půl hodiny. Tak, přesně. Takže teďka, za 4 hodiny jsme vyjeli nahoru, sjeli jsme to dolů a jdeme si dát pivo. Co s tím jinýho chceš dělat, ty? A když jste na tom sjel, na tom kole? Sjel, no. A jaký to bylo? Jiný. Ne, tak buď konkrétní. Úplně jiný. Jo, teď to je jediný kolo, na který jsem v životě jel, který má zakopnutou vidlici, jo. Jako. A nevím, celkově je to, na mě je to strašně dlouhý, široký, bystrozraký. Lanovka tady jezdí takhle, po půl hodinách, pauzu na oběd nemají, stíhají to u toho dvou lidí, pecka. Pravda, zdražili o 50%, loni stála 400, letos 600, ale elektřina zdražila asi tak třikrát, že? Takže toho vlastně takový je život. Tak zpátky na svém výborném kole. Já si pak zapnu helmu, jo, až bude prostor. No, tam to je prostě místo, kde se mi jako nelíbí. Takže vždycky dělám takhle ťuk, ahoj, a jdu dál. Já jsem to teďkom vybrala blbou stopu. Prdele. Proč jdeš tudy, vole? Tenhle si jel vpravo a bylo to hezčí, vole. No, dobrý, no. Prdele, zase jsem si na to najel. Zase prdě. Jsme tady, ty vole. Kurva. Tak se mi to nepáčilo všetkým. Dobrý, kožníky. O, to chce mít prostě... Jedeš, ty hovado? To je dobrá tancovačka. Ty králo. Tak nic, Vanko, jdeme na oběd. A dáme si tu RZ-tu tam za kopcem, ne? Rovně, a normálně to sjeď.
Dobrý, v pohodě to je. Bum. Strašně to žvejkola zašla přes řidítka, ty vole. Jo, to je ta komprese, co jsem si pamatoval z loňska. Levotočivá zatáčka a ostrá komprese. Děkuji ti, Mondrakere. Byl to s tebou hezký rok a půl, dalo jsi mi hrozně moc. A teďka uděláš radost někomu jinému. Někomu ho prodáme a bude mu hezky sloužit. Obecně Bike Park Zadov. My jste tady projeli, je týden po enduro sérii. Pro vás čtvrt roku po enduro sérii. Je to tady furt týden potom jako zapáskovaný, že pokud chcete třeba na úvod zelený trail, kde se jako rozjezdíte, tak najednou ve třetině zjistíte, že jste na červeném. Protože vlastně mlíka vás vyhnali jako z trailu jaksi jinam. Tak na jednu stranu je to plus, protože si můžeš zajet ty RZ-ty. Na druhou stranu takhle ráno jsem to úplně nekvitoval, když jsem nebyl rozježděný. A jinak je to tady víceméně jako, nemůžu říct, že by tady proběhla nějaká velká údržba. No, co ten zelený trail tam pod Mustkem pod Rozhlednou, tam jako, tam se toho dotkne maximálně sekačkou, jinak je to od vody úplně. Ale jinak je to vlastně krásně. Je to prostě přírodní ježdění, takže je to super. Nikdo tady není. Jsme tady fakt jediný bajkeři, který tady jezdí. Jela tady parta lidí s koloběžkama nahoru, to je celý. No, bajkeři. Tři rodinky turistů a jeden elasťák, co si to šlapal na taky ty kulhavý vidlici, co nemá tu druhou nohu. To je všecko, no. To je všecko. A to je jako oběd. Prostě, ty vole. No a teda zhodnotí ti. Z minula postoupil Tanwald, ten je tam baronkou u tebe. Držím já. A já mám tady Zadov. Personál, jednoznačně jako Zadov. Jako na Tanwaldu se s klukama relativně známe a to, tak tady jako dne, a jasně, prostě někdo se prostě dobře vyspí z personálu a se naschytneš a my hodnotíme to, co tady zažijeme. Vlastně no. Jsou tady dva dva kluci mladí jsou nahoře a i tady jako v místním občerstvení. Nahoře ty kluci mají takový banér na té budce, najděte si práci, která má smysl. Jako tam stojí opřený o tu budku, až motivační jako. A co kluci, který se přivydělávají přes léto brigádou. Jasně, ne, vlastně jsme tady v den, nebo jak sem nikdo nejezdí, tak nejsou taky ty nasraný, jak prostě dávají 200 kol jako za den, no. Takže za mě dnes tady. Hala. Ty krabe. Hustý. Tak jsme kecali. Našli jsme tady bajkera. Ahoj. Takže prvnko tady, Zadov, personál. To držíš ty. Lamo. No, tady je to rychlejší podle mě. Tady vám, že zase nasedají lidi lidi. No, my se tam tady zatočíme. Tady nasedají lidi a až pak ti dávají kola. Což když jsme tady také sami, tak je jedno. Ale no, když... myslím, že tady někde z testu asi jde tady těch lidí hodně. To je pravda. Já nevím, jako je to tady rychlejší, no, jako ten no, lanovka. Že to pomá, tam je doplý. No. A tady bych je zažít nechtěl asi. No. A já bych asi, že lanovka je lepší na ten Waldu. Jo. Takže máš bota taky. No. Gastro. Na Tanwaldu dolní restaurace víme, že na a nahoře taky jsem nebyl úplně nadšený, teda jako, to jsme dali jenom zmrzku. Tady víme, že restaurace jsou nahoře, musíte tam dojet na kole, ale pak si můžete po RZ-tě po ilegálku dát. Dát pivo. A tady, no, tam nahoře. A tady dole je konečně takhle. Stánek a už se bych tam pár poslal. To je tam pár rohlíků, že jo, nějaký prostě takový základní věci. Bramboráčky. Že to asi vede teda... Má dobrý pivo, čerstvě naražený, párky dobrý? Párek dobrý. Tak asi tady. Tady no. Takže co, mám dva? Mm-hmm, to počítá, dobrý. Parkál. To je zase takový jako... Je to pusmíno stejný, no. Proto to stejný, kousek to, do kopečka je velký, dostačující tady i na špičáku. Tam jdeš do kopce klanu, tady taky. Tady taky, no. Možná tady jdeš o metr vejš. Tak dáme každému jeden bod. Ne, každému žádný, to nemusím animovat. Hadice. Tady je jedna, jsem se byla koukat. No, ta, ale má plentu. Na Tanwaldu. Ty udělali mezi plentu a tam udělali tu tlakovku, že Tanwald. Takže Tanwald. Takže 2-2. Kdybyste to neviděli. Údržba trailu Tanwald. Tanwald. Tam není o čem, tady prostě ta údržba moc neprobíhá, i když to není potřeba. Ale není to potřeba, no. To prostě endurce, no. A závodnost trailu za mě tady teda, rozhodně. Za mě taky tady, no. Tak to je plichta. 3-3. Takže musíme rozsoudit to parkoviště. To by se mělo jak. Takže dáme pauzu a... Já už jen na čem to rozlouskneme. Parkoviště prostě nechme jako remízu, že ty jsou fakt tak totožní jako jak přístupem klanu a zázemím toho parkoviště. Tak na čem? To je jednoduchý. Je pátek v poledne, víme, kdo pojede bajkovat o víkendu a řešíme, kam pojedem. Mm-hmm. Kam pojedeš? Zadov nebo Tanwald? No rozhodně Zadov.
Zadov, no. Zadov. Takže Tanwald. Zadov. Jenom takhle kousek a Zadov postupuje do příště. Tak jo. No. To je jednoduchý. No tak nezapomeňte, když může Zadovskou modrou na španělském ptáčku vysvět Petra. Tak vy to dělejte. Ne, vy to můžete taky, protože si to kolo ode mě kupte. Takhle to je. Čus. Čau. Je to výborný kolo, super, doporučuju. Free Spanish Bird.